mesta, ti vedo se laglo do mesta. Nevíte, tak prostě musíte na té cestě, ale to prostě. A tak ne, já tady jdu vylutovat jenom a tady je asi nějaký perimarket, nebo co? Kurva, no to hlavou. A je po boji. Mikej, vej s tou hlavou. Sarma. Jdem do baráku. Je tady někdo u mě, ne? Nebo to je někdo jiný? What? Ne, my tady u té nejsme. Ale to je někdo jiný. Vidíte, tady něco ničej někde. Ten má... Oh, to je rádu. To jsou laky, kurva. Mě jde to říct, jak se dostal do vnitř. Já jsem naskočil tím okrem, to jsem vymlátil. What? Máš ten zombíka? Kurě, na tady mám mít maso. Já? To brát nebudu. Mě přišel, že tady je zombík? Ale mám dva cooking soty. To já, vole. Teď cooking soty. Tady je zombík. Hovno, nevzdeš ty, vole, ty nesu. Oooo, to je kutu, já budu. Tady jsou tady venku. Tři cooking soty, to je. Co mu se obiť? Skrpěj, no. No. Dobře, no. No ne, to je to na brýle. Tak je. Hele, kdo chce Forge? Já mám ty tuhle a tu tuhle. Ale čo často tady je? Ale. Tak ten roading vy. Maintain, super. Tak, to našel trezor. To nechceme, to nechceme. Je modré, jo. Tak to nechřáp, zahodíme. Říkám, dej to potom Chrosťovi. A co? Recepty. Na co? Na Forge a Arirozy. Jo, dobro by bylo. Nebo respektive to ještě nemám. Ano, tak. Vrte si. A vy jo, máme pušku. Našel jsem jo? Část, která nám chyběla. Super. Aha. Jau. Jsem se trefil do tý skurvený... Ale za koně asi vyletíme. Jo pan, pan se plazí. Ready. A já vyšel do toho pchujáku, co myslíš, to si? Dám. To má nějaká smůla. To je skvělá, bo. Bahan Tate, to je. Ale na 6 se nám byl dobro, to je dobro, green alkohol. Nemá nyní rozlomenou nohu? Já si myslím, že tady. Co tam vybere, já to zatím omrknout. A ke mně vyšli do obchodňáku, já tady vůbec ty barák. Tam je tady prchu, která mi tady asi dojde. Ale hele, papat kulháček, vole. I... Paráda, super. Vedle? Ty vole, já jsem taky lep. Vole? Co to zastaví? Ty kokotva, ani se. Hele, počkáme, až ten blbec rozmlátí dveře. Jako třeba teď? Tady někde je, tamhle je, hele. Segra, pojď sem. Hoď! Ale já to tady nejdřív projdu, jestli tady jsou zombíci. Jo, a já jdu to a zatím kasku. Asi nejsou, takže já tam jdu. Tady... Oni mají otevřený dveře, místo aby otevřený dveře, místo aby otevřený dveře, místo aby otevřený dveře, místo aby otevřený dveře. Ještě si stěžuji. Bych je zrušil. Ale já mám už u sebe 4000 fotů.
Počkat, vonku ti Bog dává 2,5 skrepů. Dává, dává. Neviděl. Jo tak... Jo tak po dejtu, to není jméno, jim bylo na to. Nevěděl, že dává 2,5 skrepů. Vidí. Vy čo tady máš ještě? Ty dveři. Ty vole, kurva. Co je? Macha, ty přijde zleva jeden kluk vlastně. Nebo ne? Dva. Zle, macha je tady. Ty mu kupé, jsem ho trpěl. Věžka, vem pekouna, jo? Hele, měl jsem, běžka, jsem ho trpěl. Ale já tady asi teda zmlátím ty dveře. Říkám, že ty baránky jsou ze tráky, že žádný baránky jsou baránky. Vím, že je to dobře, ale trošku mi to štve, že to není tak úplně pravda, takže... Abych zopět jako, že jsou jedna... A tak. Tady jsou sandwich a pití, tak já vezmu jenom pití, že mám... Pití vezmu... Oho! Že pohlehem 6x, to rozhodněte si. Morda, uberně. Ten vyše nechci. Bude kolik vydrží, já nám se kvíru. Water. Ne, to do nemaj kompáčem, tak to ročně rozmátím já, vole. Ty rozhodněte, já jsem kvíru. Do města nevzít tu asi kde? Já jiná normálně. Ani by krátě. Musím máš vyšší. Tak knížka, porč. No to tomu zvon taky. Tak mám zahodit. A počkej, já použiju jenom taky. Ty vole. A našel jsem ledy training. A ten taky prejmen. Tak já ho taky zahodil. Či, ale to se nevíte sák, vole, leder. Já ho mám, já jsem ho našel, umím ho. Jo, tak nic. Tak já teda všechny ty buky, co vám se předělávám. Ty když umíš reloading, ne? Jo. Prostě. A cože předěláváš? Jo, ty koko, co tady plazí? Já jsem na to předělal všichni na papír. Na papír, teď no. Mi musí probolat. Proč na natáčení a proč, když jsi snad podomíka, kurva? Ať ti dám, to za mnou dobrá pohledu. To je tesáku. Šamlova. Kde to nebyl? Tady. To je tam byl. Beru co nejprve, ale to je... My máme magnézium jakoby z dolu. Já myslím, že to míle je. A už jsou tady. Můžu tohle vrátit natáčení, potom jsem se zapoval. Kurva. Mimochodem ty už si vylez z toho krámu. Ne, já jsem tady snažil mluvit, že jsem snažil na stranu toho krámu.
Tak jdem. Ale nika. Ale tam je zase taky, tam je zase vysoký barát, jo. Ale to je jako prostě jde na tichony, co jsme hráli. Jo, no, tak jdem. A on má vymlátený dveře, dobrý. To je možná špatně, vole, že tam někdo bude vevnitř, jo. Králík, vole, lo. Jsem. Kde se beru? A ho nechám žít, vole. Je začal trošku štovat takový to jídlo, takový to zbalený. To asi pak nějaké s ním. Jo no, je to jen jasné. Tady kaučů, ty vole, to ještě sáku vidíš. Jdu nahoru. Frič, já jsem byl na to pivo. A blueberry ten seru. Taký, ale. Je to jak cooking pot. Co s ním mám dělat? To tady se necháme, má nevím, vyhodím. Co jsem to chtěl rozebrat tady? Můžu hrát mě asi. Ne, nemůžu. Jo, yep. Já mám cooking pot u tebe. Jeden. To mi hodíš tak dej. Tady. Venku čekám. Kurně, já mám tady se bordel. Kost nepotřebuju. Já jsem viděl nahoru. Pak je tam když tak ještě jedna místnost, tam, kde jsme nebyli. Jo, tady vezmu ty ventilátory, co v nich je. No, tady Iron a pipa a tady máme co? To tam jí. Takže... Jdeme nějaký pírka. Ty král, taky je gaučů. Tady ale nechal docela dost věcí. No, já jsem tady nebyl, jo. Hovno, ale... Jo, aha. Jakože tady je NPC. Už ta nábojů. Netři košili. Já nevím. Počkej, co já mám? Jakoby charakter... to... To třetí políčko, to torzo. To mám. Tak já to asi zahodím, nebo něco si mám dělat. Na půdě jsi byl? Jo. To zní blízko teda ten zombie. Takže bude všeho pod náma, bo. Jo. No možná i jo, tam vidí nějaký stín. Tvě mi to fety zrovna. To má těm nohy, ty zbyt. Aha, lo, wow. Jsou tady v baráku, že nesu dělal zombie. Ho nezranil jsi. Jo, taky ne, bo. Já si rozdíl ten. Pentle, mrdí mi pěkně osada. A já jdu... No fakt že jo, já ho nezradu. Počkej, ukaž hlavu. Ty vole. Ona, já ho nemůžu zapálit přes dveře. Vidím mi to. Já mám druhý medicu. Rozkop si tu a já ho trefnu do palice. Jo, už jo. Jo. Tři, dva, jedna, teď. Pacha druhej, ne, on se plazí, tady. Kurva, ho netrefnu. To je. Tak dobrý, já jsem se připravil na hlavu. Okej. Tak. Aha, on zdrv, on utek. Tak já to rozmlatím. Aha, tři, dva, jedna. Vedle. Tohle krám. Ano, tu si měl se sandwich. Jdete si? Já? Jo, jinak já mám hrozně moc těch skleníček u sebe, jo. Ty jsi zlomil nohou o nic? Já jsem zlomil nohou o nic. Painkillery, jeden painkillery. A obvaz asi healující, mám healující bandaž. Že, mě bylo hovno, já nemám vůbec žádný hapka, bylo tak jedno hapka. Já mám... Zombie. A já mám tady další hrozdělky. Jsi... Help! Jde se běžím pomoct. Kurva se drží. Ale jestli mě najdeš, tak já ti můžu dát mediky, dať se healně, škoda. Já mám... Já jsem vyhlovaný, ale já musím vykrafit jo, dlahu.
A já nemám dřevo? Já nemám dřevo. Jo, super. Hodně, čeho se to dělá? Našel jsem celou pistol. Ze dřeva, ze styku. A hrozně moc hunting party. No a máš cloud? Nemám. Cloud? Počkej, cloud, cloud, počkej, cloud, cloud fragment. Kolik? Máš dva? Tři, cloud fragment. Super, tak já mám styky, pojď sem. No. Tak to hodně se zajímá. Jak se to jmenuje? Splint. Pičo, co to? Kuro. Jakže? To je co bouchlo, vole. Splint. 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 Kurňa. Tak kde to sem? A kurva další zombie tady. Já si přidělám tady ty bandáže běžný a... Kurva fragmenty. Jde koko, chodí zleva doprava, jak debil. Jde tam už... No. Patrý jenom dost dále. Já, asi. Ty vole. Tohle. Ty vole. Ty mi zjemo, jak... jak to zabil, vole, nebo čipnul sám. Já jsem vystřelil, když jsem to vybral. Ty jsem pojď, chvíli, kdy to prostě vlastně. Ale tak tam to velký barák. Co jsi dělal? Mám o 20% sníženou rychlost. Ale tady jsou koše. Tyve, ty... A to si gravě šel. To koupím to další. Tak je. Vidí, já jsem se zbavit. Co vlastně my hledáme? My hledáme ten díl ty pušky, ne? No já už jsem ho našel. Jo? No my hledáme víc. Myslím, že třikrát jsem ho našel. Vždy? Čeho se zbavit, čeho se zbavit. Tamhle do toho baráku? Jo, já tady rozsekám ten spodní. Já se běžím, ale. Co tady běhá? Já jsem si zlomil nohu, při tom, co jsem chtěl skočit za deskou. Do té vrchní poloviny ty dveří a byl tam králík. Můžu zlomil v... Po králíka. Po králíka, ale. Destro má gun safe asi. Já to dám. Že pokud mi něco zapadne zezadu, tak jsem prdel. A další mediky. Vypadá, že tady nic. Jo, to si potom já ti dám maintenance knížku, jestli... Oh. A kde ale? Shotgun barrel, shotgun receiver, shotgun stock. Tady vezmu, co oba dobrý. Ty jsi kde seš? No, patře jsem. První patře. Tady předělám ty knížky. Počkej, jo. Tak, to nepotřebuje. Brán se předělá do jednoho. Já do jednoho. Ne, to, já to po druhý rychle. Červená, nepotřebujem. Kasino 1 nemá smysl, ale ty bordel. Ty bych chtěl. Další painkillery. To si to vlastně, a bude, jestli se hoděj. Další potatoes.